Kalvi, kdyby si se vrátil na začátek týhle z té úspěšné sezóny, kterou jsme zakončili mistrovským titulem, čekal jsi takovýhle úspěch? No, na začátek bych se já osobně určitě vracet moc nechtěl, protože jsem byl zraněný, ale když to vezmu z pohledu týmu, tak nemyslím si, že bychom to všichni čekali, ale věděl jsem, že tu sílu máme a že se vlastně s tím ze Slávy, ze Spartu můžeme o ten první flek porvat a jsem teď jenom rád, že jsme jim ukázali, že na to pořád máme a že jsme vyhráli. Zvyšovalo se vám sebevědomí průběhu té sezóny, když jste viděli, že se vám daří a jste nahoře? Rostly potom i ty ambice? Jo, určitě, zápasem. Tak šli jsme zápas od zápasu a myslím si, že po té zimě, když jsme začátek jara měli dobrý, že jsme to celkem chytli, tak pak postupně jsme tomu věřili všichni víc a víc a pak v té nastavbě, když jsme neprohráli na Slávy, tak si myslím, že tam už jsme se tak semkli a našli jsme si zatím, že právě jsme vyhráli. Ty jsi mluvil o té Evropě, když jsi na začátku sezóny byl zraněný. Povedlo se ti vrátit se do té tvojí formy podle tvých představ a jsi potom spokojený vlastně s tím, jak jsi se vrátil? Ten začátek nebyl úplně lehký pro mě, ještě jsem nikdy nebyl takhle zraněný. Po těch dvou měsících ty první zápasy byly pro mě těžké, ale myslím si, že postupem času jsem se do toho dostal a že to jaro si myslím splňovalo to, co umím a to, co vlastně klubu nebo klukům můžu dát a myslím si, že se to nejenom mě, ale i celkově nám prostě povedlo to jaro a zvítězili jsme zaslouženě. Kdybychom se teďka přesunuli už k tomu, že jsme mistři, jak jsi užil mistrovský oslavy, co to pro tebe bylo, jak jsi to prožíval? No, užil jsem si to skvěle. Přesně takhle jsem si to asi představoval od začátku, co jsem přestoupil. Bylo to fakt skvělý, ta cesta na náměstí, tam ti lidi, ti fanoušci, bylo to fakt skvělý a doufám prostě, že si to ještě někdy zopakuju, protože tohle je nezapomenutelný a jsem za to strašně rád. Co konkrétně pro tebe byl vůbec největší zážitek, nejsilnější moment z těch oslav? Tak nejsilnější moment byl asi ta cesta na náměstí a pak to pódium, protože to bylo skvělý, tolik lidí, to jsem ještě asi neviděl pohromadě. Tím ještě, že jsme mohli na tom pódiu být my, takže to byl asi nejsilnější zážitek. Tvoje přítelkyně si s tebe dlouhou dobu dělala legraci, že ještě nemá žádný titul, sama ho vyhrává v jiném sportu. Proběhla už nějaká diskuze na tohle téma s ní, když jsi to... Jo, proběhla, tak samozřejmě jsem jí to připomněl, že už jeden mám, ale pořád dva na ní ztrácím. Takže pořád má trošku navrch v tomhle, ale je ráda, že se nám to povedlo a že mám titul. Jakou plánuješ dovolenou teďka, když už jsme na konci sezóny, konečně zasloužený odpočinek? Tak dovolenou teďka bych chtěl úplně vypnout od fotbalu na chvilku a pak něco s rodinou, nějaký wellness. Na dovolenou se asi nechystám, protože máme ještě malýho, to asi nám nevyjde, ale nějaký wellness a odpočinout si a nachystat se pak na novou sezónu. Už za dva měsíce nás čekají předkola Ligy mistrů, jak ty osobně se na to těšíš? Já se těším moc, tak předkola Ligy mistrů jsou super a ještě tím, že jsem vlastně loni do těch předkol nemohl zasáhnout, takže teďka se těším dvojnásob a věřím, že se dobře připravíme a že i do Ligy mistrů můžeme přes ty předkola postoupit. Koukal jsi se na potenciální soupeře, který bychom mohli dostat do toho druhého předkola, co na ně říkáš? Jo, díval a tak samozřejmě tam ten Zurich třeba, což by byl hodně těžký soupeř, ale v těch předkolech jsou všichni těžcí a bude to určitě těžký, takže říkám, musíme se dobře připravit a věřím, že šanci máme na postup. Je možný, že bychom dostali znovu TNS? Je to nějaký zápas, který by si osobně chtěl zopakovat? Asi jo, za to, co tady předvedli v srpnu, ne, ale tak je mi to jedno, hlavně, aby jsme postoupili a když to bude jakýkoliv soupeř, tak to asi neřeším.